my si dáme druhou kategorii a to bude kategorie abeceda. Teď by to měl někdo vysvětlit. Kategorie abeceda. To my moc ne, to neznáme. Nicméně všichni určitě znáte abecedu. A vlastně tady bude probíhat scénka s dvouma hráči. A vlastně každý hráč musí svoji větu začít tím písmenem abecedě, který jakoby následuje. Nebo jakoby, jak je to ABCD, tak vlastně každá věta musí začínat písmenem abecedy postupně. Takže my máme abecedu, hráči jsou připravené, prosím téma. Vlasy. Oživlá mrtvola, výborné téma, si ho nechám na příště, že? No. Horský vodník. Si někdo připravoval doma, ne? Horský vodník. Abeceda, ano? Ale, mám zase kape ze šosu. Bez země. Na zádech a všude je tu hrozná zima. Co pak, nastonal jste se? Jíždíš správně. Cože jíždíš? Jíždíš. Ejhle, vy máte ale rozkošný slovníček. Fatální zima. Tady začíná být. Gronsko, tam byste se měl přestěhovat podle té zimnice. Haleluja. Inry, znám. Když se bude vyjmenovávat nějaký věci jenom na písmenka, tak to bys tam něco dít, jo? Ideální. Jaká je diagnóza, doktore? Kolego? Klauntine? Co tak děláš? Moc se omlouvám, ale chtěl jsem jít na výlet. Na výlet. Já jsem taky zmatený. Čekáme mě, drahoušku, si čekáme. Osuším ti pot a v klidu si to všecko vysvětlíme. Promiň, já jsem nějaký zmatený a... Kvazinutrilon, vem si, kvazinutrilon. Rozumná, ty jsi tak rozumná, co bych se bez tebe počala, kdybys mi nepomohla. Možná bych ji počala. Kehačková říkala, že s Leontýnem něco není v pořádku. To jsem už někde slyšela. Kdyby ke mně přišel ten, kdo to řekl, já bych mu ukroutila krkem. Horský vodník, jo? Tulovin! Pojď. Ukaž mi toho vodníka, co tady je furt straší. A já s ní mám hrozný strach, když prostě nevím, jak vypadá. Spíš on tady zrovna leží. Verich, o něm psal vždycky Verich. Sakru, tak necháte se už vyžít. I pořád mi kope z toho šusu. Zatracená práce to je vody. Ještě nám tady naděláte takovej dač svinčí. A geniální tečka na žel? Život na horách je prostě divnej. Já jsem s tou kutí vám písnou, přátelé, jak se tam nenabíhali, ano? Ale zatím jsem milý
strašně hodný, ano. Takže zatím je to takhle. A viděli jsme neuvěřitelný příběh, že? Geniální struktura, že? Úplně jsem se dokázal identifikovat s hlavním hrdinou. Uvidíme, jak by. Takže prosím hlasování. Většině bod pro otisk.